Protože já mám takové tušení, že vláda si není úplně moc jistá, co vlastně chce. Respektive ze začátku mi to přišlo, že si trošku jistá je, že zkrátka ty kvóty odkývané. Pak když zjistila, že ta podpora veřejnosti tady úplně není, tak začala pomalu a věci otáčet. Každopádně vláda něco by dělat měla. A to podle mého názoru velice rychle. Protože když se podíváte do okolních států, které přijímají už nejrůznější opatření v důsledku migrační krize, mění azylové zákony, to jsou dejme tomu legislativní opatření. Některé státy staví ploty na hranicích. Neříkám, že zrovna tohle by mělo být cesta, kterou bychom se měli třeba vydat my, ale zkrátka něco bychom dělat měli, protože v okamžiku, kdy všechny okolní státy nějakým způsobem začnou střežit své hranice a začnou opravdu silně limitovat počet těch lidí, kteří k ním přijdou, tak my zůstaneme jediným takovým ostrůvkem mezi nimi. A zkrátka ti lidi, ti uprchlíci ve velké většině případů jsou to nelegální migranti, sem přijdou a prostě tady zůstanou, protože už nebudou mít kam dál jít. A o to bude ve finále horší. To znamená, například minimálně, co by se mohli udělat, je řekněme nějaká technická ochrana hranic. V dnešní době už to neznamená, když se řekne střežit hranice, že 150 metrů tam bude stát někde pohraničník se psem. Existují nejrůznější technologie založené na opticko-elektronických kabelech, které se tam zakopou pod zem, jsou neviditelné, ale zkrátka to detekuje ten pohyb. Ten okamžik mohou startovat třeba drony, které zjistí, jestli to je skupinka houbařů, nebo skutečně skupinka nějakých nelegálních imigrantů a může se to nějakým způsobem řešit. A další věci, které by měla vláda dělat, je podporovat řešení na evropské úrovni na ochraně vnější hranice schengenského prostoru. To znamená například takzvané hotspoty. To znamená, že azylové řízení by se dělalo ještě před hranicemi Evropské unie a tam už by se rozhodovalo, jestli ten člověk má nárok na udělení azylu, anebo jestli zůstane tam, odkud přišel. To je jedna z možností. Myslíte si, že tyhle rozhodnutí budou udělána jenom na základě veřejného mínění? Já už jsem zaznamenal i názory, že vláda a vlastně politici by měli mít tu statečnost a jít proti vůli lidu. Mně se to zdá trošičku na hlavu postavený, protože přece nás lidé volí kvůli tomu, aby jsme respektovali a prosazovali jejich zájmy. To znamená, já doufám v to, že vláda se nebude chovat vyloženě sebevražedně, že bude respektovat to, co ti lidé chtějí, protože i z čistě logického důvodu, pokud vláda prosadí něco, co je proti vůli těch lidí, tak jak potom ta většinové obyvatelstvo se bude k těm úplně chovat, když je tady nechtějí. A jak jste říkal to řešení s těmi drony, jak by to podle vás potom postupoval, protože jsem viděl některá videa v jiných státech a tam třeba proběhl ten uprchlík a ty policisti jeli za ním autem a nic se vlastně nedělo. Nechali útěc. To je samozřejmě problém. Když se to myslíte do důsledku, tak jak ty lidi na ty hranice zastaví, když oni se rozhodnou, že projdou. To je skutečně problém. Na druhou stranu, berme to spíš jako prevenci, že ti lidé se to samozřejmě dozví, že Česká republika si hlídá svůj hranici, že zkrátka každého nepustí dovnitř, že bude cíleně vydírat, kdo má nebo nemá nárok na udělení azylu a kdo má nebo nemá nárok tady být. A čím častěji a čím víc se tyto informace dostanou do zemí původu těch imigrantů, tak tím budou mít ti pašeráci lidí horší práci. To znamená, berme to tak, že to je spíše preventivní opatření. Samozřejmě může se stát, že ta migrační vlna dostane tak obludných rozměrů, že bude nutno přistoupit k mnohem drastičnějším opatřením. Děkujeme. Souhlasili jste s touto odpovědí? Tak mám tady